V minulém videu jsme se zabývali implikací, konkrétně implikací, jestliže zaspím, pak přijdu pozdě do školy. A když se podíváte na ten poslední sloupeček tady, tak vidíte naše závěry, a to ty, že implikace neplatí v případech, když je předpoklad pravdivý, to je zde, a pak když je předpoklad pravdivý a závěr pravdivý, to je zde. A jediný případ, kdy ta implikace neplatí, je když je předpoklad pravdivý a závěr nepravdivý. To bude tady. Tento řádek tedy. Takže teď se zkusíme teda vymyslet, jak by vypadala a jak by dopadla negace implikace. Negujeme A implikuje B. No a když se podíváme na náš diagram, minule jsme tedy zjistili, že a můžeme to tedy zakreslit do diagramu ty věci, co jsme teď řekli, že jsme zjistili, že implikace platí když, tedy na ta naše implikace konkrétně. Když buď neplatí závěr, to znamená, že nezaspím, což je mimo to kolečko A, když nezaspíme, to je všude tady. No a pak ještě v té části, kdy platí A a B, to znamená, zaspíme a přijdeme pozdě do školy. Pak je výrok, jestliže zaspím, pak přijdu do školy, správný. No to znamená, ta naše negace musí mít přesně opačné pravdivostní hodnoty. Znamená, kdy byla implikace pravdivá, tak náš výrok bude nepravdivý, tady, tady a tady. To je v těch fialových částech. A tam, kde byla implikace nepravdivá, tak negace musí být pravdivá naopak. A to bude tedy ta část, to bude tady ta jediná část, kdy tedy platí předpoklad a neplatí závěr. Takže my říkáme, platí předpoklad a neplatí závěr, tak to můžeme zapsat. Platí předpoklad, to znamená A, to je pravda, a současně neplatí závěr. Takže a současně negace B má platit. To znamená, nebo můžeme říct, že platí a současně neplatí B. Konkrétně třeba u našeho výroku bychom tu negaci mohli vytvořit takhle. Máme výrok A je teda zaspím. A pak tam máme nebo neplatí B. Takže by to vypadalo jak? Vypadalo by to zaspím a zároveň zaspím nebo a přesto bychom mohli říct taky a zároveň nebo a přesto nepřijdu do, ne, a přesto teď musí být negace toho přijdu pozdě do školy, to znamená nepřijdu pozdě do školy. A přesto nepřijdu pozdě do školy. Nepřijdu pozdě do školy. Takže negace implikace není implikace, na to pozor, je to úplně jiný typ výroku, používáme logickou spojku a současně, což můžeme lépe říct jako a přesto v našem případě, protože to vlastně něco, co si odporuje v podstatě. Zaspím a přesto nepřijdu pozdě do školy, by byla teda negace té naší zadané implikace.